tak jsem třeba chvíli dneska problém se dal vysvít a druhé zabít toho kouka. Tak jsem se to odlajkala. No, ona mě to celý nahrála, jak se převlíká. Můžete zatržet. Já musím držet, dobře, no. Jo, mám jako to tomra. Tak, drž maminko. Tak držím. Tak jsem na to zvědavá, no, jakože jestli... Matinko, pustíš tam Vickyho taky? Teď? No a dal jsi tam tři hráče? Máťo? Tam nejdou, tady jdou dva, jasně. Ty můžeš počítat, tak musíš chytit ty balonky. Vyskočit. Já vám můžu jít na to, teď když máme jít domů, tak najednou je to jako se odhodla. Já si řeknu manželovi, že budu kupovat jednu kuchu. Já jsem taky říkala, už jsi zjistil, kolik to stojí. Máme na PlayStation 4. Tam třeba dokoupí nějaká tady ta pohybová věc. Možná třeba by stačilo jenom to, jo. A ještě máte tady tady. No to je jediný pohyb, no. No, a teď ještě v zimě někam chodit pořád. Já teda nejsem taky ten pohyb, protože by za pět dětí časně musela na tom věci dělat. Jsem zvířka. Mě tady ve slipech a v krátkém rukávu a já se vrtěla. Já jo, děkuju, hned ponožky. A to mám myšlit. Ach jo, vej, tato. Včera jsem ležel na gauči tepláka a byl jsem mají spocený. A řekl jsem, že jsem to pení. A já jsem musel o půl si stát. Jo, každý vždycky přijde, já se to pení. Ona má nahoře rohový pokoj a má tam jako trošku ochladněj. Jo, takže tady vždycky já to můžu za to být, jako jo, za to si to hlavně, že pak vypni, ať nemáme tady přes já to. U nás pak točíme, já nevím, máme to nastaveno přes den 23,5 stupně. To bych se úplně. Jo, a na noc jako je to 20, jako když to je se po 20, takže si se jako to, ale tak nějak asi si myslím, že se nesepíme. Ale Míšo, my jako musíme spát s otevřeným oknem celý rok, protože máte trpí na lidi týdě, takže musíme spát zimu. A to už se to teď zrovna, jako teď už jako tak nepřeháníme, jako třeba ještě pořád už jí neměla víc než rok, takže jsme rádi. Ale jako třeba jsme opravdu spali v takový zimě, že třeba jsem spala pod dvouma dekama ještě v Vickyně. Máte má pej overall teplý a v tom spí. A jako to je hrozně. No, ale já nevím teda, ale Vicky si teď naučí právě na otevřený okno. Mám jistě zvládlo. Zvládnu? Jistě dobré. Dám pau. No. Takže do toho toho. Je to jako prostě. Zase do vyjádá.